Krásný podzimní den, milí diváci, srdečně vás vítám u dalších aktualit z Libereckého kraje. Zcela nové multifunkční hřiště vzniklo u základní školy Švermova v Liberci na Františkově. Sloužit by mělo nejen školákům, ale také široké veřejnosti. Nové školní hřiště se speciálním povrchem bylo slavnostně otevřeno 12. září letošního roku. Tomáš zase u tabule schytá skoro všechny kůle. Vzniká multifunkční hřiště, to je vlastně základ celého toho sportovního areálu u školy zde na Františkově, potom zde vzniká atletická dráha, jsou zde taky prvky vlastně pro návštěvníky jako lavičky, jsou zde prolézačky, jsou zde prvky pro nejmenší i pro větší děti. Myslím, že žádná škola se bez hřiště neobejde a taky jsem rád, že můžeme vlastně ke škole, která je stavěna v hloubi 80. let, tak vlastně tomu dát úplně moderní hřiště, které dalších 20 let bude fungovat. Ta naše vize je taková, že by se to hřiště mělo stát jakýmsi komunitním centrem celého sídliště. Jako otec tří dětí vlastně vím, že je poměrně pro rodiče těžké v dnešní době různých lákadel děti ke sportu motivovat a tohle to je jedna z věcí, kdy hezké sportoviště může být tím impulzem pro to, aby děti začaly sportovat a hlavně u toho vydržely. Jako ředitelka školy bych chtěla poděkovat zřizovateli a vlastně politikům města Liberce, že získali peníze na rekonstrukci tohoto hřiště a měli tu vůli to hřiště opravit. Hřiště je na dnešní dobu velmi moderní a my jsme všichni rádi, že ho tady máme, nejen žáci naší školy, ale myslím, že celý Františkov. Hřiště při základní škole Švermova vzniklo spolu s hřištěm u základní školy Alojzina Výšina v rámci integrovaného plánu rozvoje města Liberec. Jedná se o projekt, který je spolufinancován z fondů Evropské unie. Realizace sportoviště na Františkově trvala přibližně rok. Ta vlastní stavba trvala od minulého léta do letošního léta. Ta byla trochu pozdržena dodávkou právě speciálních povrchů, které jsou šetrné vlastně k těm dětským hrám a k výskokům sportovců, takže ta plocha je kvalitní a ta pokládka byla poměrně složitá. Bylo tam zpoždění, uplatnili jsme sankci podle smlouvy, ale mám radost, že je to doděláno v čase, jak na začátku školního roku to už slouží. Pro veřejnost je hřiště otevřené každý všední den od 16 do 19 hodin, o víkendu od 10 do 19 hodin. Přístupné bude do konce října. Michaela Vlková, televize RTM. Dny evropského dědictví každoročně v měsíci září otevírají nejširší veřejnosti brány zajímavých památek a pravidelně se k jejich odkazu aktivně hlásí i Jablonec nad Nisou. V Jablonci nad Nisou o letošní 2. zářijové sobotě proběhl tradiční den evropského dědictví s podtitulem Návrat ke kořenům. Město ho organizuje prostřednictvím Jabloneckého kulturního a informačního centra ve spolupráci s majiteli a provozovateli místních památek. Pro nás to je akce, který se intenzivně věnujeme už několik měsíců. Berme to tak, že pro veřejnost připravujeme památky, které mnohdy nejsou přístupné a tam, kde ty památky jsou přístupné, tak se snažíme obohatit expozici o výjimečnou věc, tak jak je to ve svaté Aně, kde představujeme dílo Josefa Fíricha, křížovou cestu a zapůjčené obrazy i originály z ostatních obcí. V rámci našeho programu je otevřeno 14 památek, letos máme novinku, je to Schneiderova vila a krásně zapadá do tématu návrat ke kořenům, protože nový majitel ukazuje příkladným způsobem, jak se lze chovat k památkám. Já musím říct, že sám jsem měl to štěstí, že v těch 60. letech jsem tam chodil do jeslí jako malé dítě. Tak možná je to není úplně ideální vzpomínka, protože si akorát pamatuju, jak mi maminka vláčila do těch jeslí a pak ty polívky a tak dál. Ale dneska máme příležitost se opravdu podívat do objektu, kterým se opravdu soukromý majitel věnuje a stojí za to vidět výsledek jeho práce. Historický autobus, okruh jeho po Jablonci je opět i letos v rámci Dne evropského dědictví pro návštěvníky všech památek a slouží k tomu, aby je propojil, aby mohli se vlastně svést a navštívit různé ty památky, které jsou dnes otevřeny. Letošní novinkou je Schneiderova vila, takže proto pojedeme i přes Mánesovu ulici, kde zastavíme u této vily, protože mnozí třeba občané ani pořádně přesně nevidí, kde ta vila je, protože ona je trošku schovaná, takže aby i ona byla lépe přístupná, tak proto ten okruh jablonecký
povede kolem ní? Samozřejmě je potřeba dělat něco pro rodiny, pro děti, takže probíhá poznávací cesta se 7 zastaveními, která bude otevřená do 2 hodin, ale odměny si lze vyzvednout v cíli až do 5 hodin, až do úplného konce Dne evropského dědictví. Součástí letošního Dne evropského dědictví v Jablonci nad Nisou bylo též svatokryštovské žehnání dopravním prostředkům u kostela svaté Anny. Mučedník svatý Kryštof je tradičně považován za patrona bezpečného cestování. Jan Štol, televize RTM. V následující zprávě zamíříme do Frýdlantu. Tamní špitálek provonili bylinky a placky z dobové pece. V rámci Dnů evropského dědictví se ve frýdlantském špitálku pořádala již po třetí akce bylinky napříč staletími. V celém špitálku máme připravený bylinkový jarmark, prodáváme víno, marmelády a tady u pece pečeme křestní placky, takže jenom z mouky z vody, a návštěvníci si můžou ochutnat placky s různými příchutěmi. Každý rok vždycky ještě přidáváme něco navíc, takže letošním roce jsme otevřeli ještě v muzeu na radnici takovou drobnou výstavu z historických herbářů. V loni jsme tady měli zapůjčenou výstavu z muzea Českého ráje z Turnova a bylo to z babičiny zahrádky do dědečkova sklípku, takže zase využití všeho možného byly od bylinek až přes ovoce. Určitě spokojená jsem, je to tu strašně pěkný, spousta krásných bylinek a úžasných věcí, úplně musím říct, že jsem fakt nadšená. Jsem se šla jenom po zajímavost podívat, co tady je. Je to zajímavý takový zatím, no. Třeba návštěvníci, kteří dneska kupují bylinky nebo čaje, příště přijdou se podívat na ty historické záležitosti. Já jsem rád, že můžeme opakovaně nabídnout takovouhle krásnou akci a jsem moc rád, že se nám daří těch akcí připravovat čím dál tím víc, protože chceme navazovat na staré tradice řemesel a je to vždycky příležitost, jak rozhýbat tu krásnou chlebovou pec. Rozhodně ta návštěvnost splňuje ty naše očekávání, která máme. Těmi akcemi záleží na tom, co to je za akce. Třeba ty bylinky nejsou zas tak velká akce, takže tady projde zhruba 500 až 1000 lidí. Špitálek je na území města druhou nejvýznamnější renesanční budovou. Jeho rekonstrukce byla dokončena v polovině roku 2012 a od té doby funguje jako městské muzeum. Když jsme hledali prostředky na to, jak této historické budově vrátit zašlou slávu, tak jedinými možnými zdroji byly peníze právě na muzeum nebo na muzeální expozici. Tak jsme dali hlavy dohromady, vypsali jsme architektonickou soutěž a díky přízni regionálního operačního programu jsme mohli opravit tuhletu budovu. Hlavní důraz je vlastně kladen na to, že se tady našla stará pec chlebová z toho 16. století a ty ostatní expozice jsou věnovány archeologickému výzkumu, všemu, co se našlo tady ve špitálku a na náměstí, kdy se dělal výzkum. Jedna místnost je věnovaná staré radnici, která v současné době je teda zapůjčena v Praze na výstavě architektury Vík, a jedna místnost je vlastně věnovaná taky řemeslům, které tady na Frýdlantsku se provozovaly. Do budoucna se plánuje rozšíření expozice a její přiblížení rodinám s dětmi. Vše se ale uskuteční pouze, pokud se podaří sehnat potřebné finance. Tereza Valchová, televize RTM. Část česko-německé společnosti z německého města Augsburg opět navštívila Liberec. Cílem pravidelných návštěv Čechů a Němců je skrze lidská setkání pozitivně ovlivňovat vzájemné vztahy, poznávat či si připomínat historii a kulturu dané země. Česko-německá společnost byla v německém Augsburgu založena v roce 2010. V současnosti má zhruba 40 členů a ti členové se do té skupiny nebo do té společnosti dostali z různých důvodů. Jednak několik z nás jsme narození v Čechách, to znamená, že je logické, že i po letech člověk hledá spojení k místům svých kořenů, a někteří se do naší společnosti dostali skrz zkušenosti života, protože v životě se stali, mohli bychom říct, fanoušci české kultury, české historie i českého jazyka. Několik z nich se učí pilně česky, i když samozřejmě všichni poznali, jaká je čeština těžká řeč. A naším cílem je skrz taková setkání, jako právě tady dnes, se snažit na pomoci česko-německému smíření. Liberec má dlouholeté partnerství s německým bavorským městem Augsburg. Je to v rámci dialogu, kdy se snažíme napravovat křivdy, které vznikly ve 20. století, protože německé město Augsburg bylo město, kam byly vysídleni většinově obyvatelé města Liberec, kteří měli tu smůlu, že měli německou národnost.
a jsou velmi intenzivní kontakty mezi městem Liberec dnešním a Augsburkem. Českou republiku navštěvuje česko-německá skupina každoročně, a to v měsíci září. Jinak pořádáme aktivity v Augsburku, jezdí k nám čeští autoři, pořádáme autorská čtení, pořádáme výstavy. Například jsme měli minulý rok výstavu Antikomplexu, Tragická místa minulosti se ta výstava jmenovala. Příští měsíc přijede se svojí výstavou Lukáš Houdek. Liberec v rámci předmětné návštěvy členů společnosti z Německa navštívil také vnuk bývalého majitele libereckého hotelu Imperial. Tak si na můj domov, Liberec, ne? Tady jsem strávil moje mládí. První zážitky, jaksi mé práce, vidím to tady rád. V posledních letech jsem neměl možnosti na návštěvu. Doufám, že se to teď trošku zlepší. V Liberci se návštěva z Augsburku zdržela týden. Michaela Vlková, televize RTM. Zakladatel jizerského draka Jaroslav Posselt byl sportovcem tělem i duší a svou připraveností šel vždy příkladem všem. Není proto divu, že se již pátým rokem v Jablonci nad Nisou jel na dračích lodích jeho memoriál. Klub dračích lodí Jizerský drak uctil památku svého zakladatele a jak jinak než závody na hladině Jablonecké Mšenské přehrady. Účast je dobrá, na to, že máme už vlastně podzim v Jablonci, máme 6 posádek a uctíme dneska památku našeho zakladatele, našeho oddílu Jizerský drak, což je Jaroslav Posselt, který zemřel před 4 lety a takhle si na ně zapomínáme. Takže jsou tady skalní příznivci dračích lodí na Jablonecku. Na startovní listině máme 6 týmů. Hřebanické Potápky ze Hřebanic, vlastně tady z Liberecka. Potom máme Titáni, což jsou američtí fotbalisté, kteří hrají taky v Liberci. Pak tam máme Sklepníky, což je čistě fan posádka kamarádů. Stará garda, to je vlastně bývalý oddíl Jardy Posselta, původní, takže to jsou bývalí kanoisti tady z Jablonce. Piráti z Benteleru, firemní posádka z místní firmy. A Legie chromeckých veteránů, což jsou taky nadšenci a fan posádka. Takže tímto jim děkujeme, že se přišli zúčastnit našich závodů. Pojedeme klasicky 200 metrů, což je sprint asi na minutu. Jezdíme po dvou lodích, 4 rozjížďky. Po 4 rozjížďkách sečteme časy a nejlepší pojedou o finálové konečné umístění. Zatím to vidíme dobře. Už jsme letos po druhé v Jablonci a my jsme se k závodu dračím lodím dostali úplně čirou náhodou. Po povodních, protože u nás na povodně byla vodní záchranná služba z Nových Mlýnů z Jižní Moravy a v roce 2011 nás pozvali na jich Moravy na závody dračích lodí, takže jsme to pozvání přijali a od té doby nás to trošku chytlo a máme i takový specifický název, protože jsme byli pod vodou, takže se jmenujeme Hřebanické Potápky. V kategorii Open nakonec zvítězili Piráti z Benteleru, kategorii Mix potom ovládla Jablonecká Stará garda. Výsledky však nebyly tentokrát na Jablonecké přehradě to nejdůležitější. Účastníci memoriálu především zdali čest významnému sportovci, medailistovi z mistrovství světa v dračích lodích Jaroslavu Posseltovi. Jan Štol, televize RTM. Závěr dnešního zpravodajského bloku patří lednímu hokeji. Po týdnech tvrdé tréninkové dřiny nastal pro Jablonecké Vlky okamžik, kdyby se mělo zúročit všechno jejich přípravné úsilí. Po extralize a první lize odstartoval již také nový ročník druhé hokejové ligy. Jablonečtí Vlci do něho vstoupili s posíleným a rozšířeným kádrem, v němž by se měli kloubit zkušenost a přehled zdravým mládím. První zápas nové sezóny jim postavil před domácím publikem do cesty Nymburk a i přes zpočátku příznivý vývoj utkání nakonec nebyl jejich druholigový start vítězný. Po třetinách 3-2, 1-3 a 0-0 zvítězili Net Hokej Nymburk na ledě Jabloneckých Vlků 4-5. Začátek byl špatný, pak jsme se do toho utkání o 10. minuty dostali a začali jsme hrát poměrně slušně, 3-2 jsme hráli první třetinu, něco jsme si řekli do druhé třetiny, dali jsme na 4-2 a najednou pak, jako kdyby jsme chtěli dát snad 10 gólů a začal tam takový trošku chaos naší strany na tom ledě a soupeř to trestal, pak přišla laciná branka na 4-4, utkání se začalo vyvíjet náš neprospěch, ve třetí třetině jsme měli několik přesilovek, ale bohužel dneska se nám ty přesilovky nedařily, všechno nám velmi dlouho trvalo a ta střelba, když jsme měli vystřelit, tak jsme přidávali, jsme měli přidát, tak jsme vystřelili. Prostě jsme ty situace řešili velice špatně a soupeř má velice zkušený tým. A zase jsme se před zápasem řekli, že musíme pokojit jejich první útok v čele s Lukášem Králem a ten útok nám dal 4 góly. Já si myslím, největší smůla, když to řeknu, vemu to na sebe, jsem to tady projel.
Hold, nepřehodil jsem beton golmanovi, v tu chvíli by to bylo 5-2 a myslím si, že už by ten zápas se zase odvíjel trochu jinak. Pak prostě během nějaký minuty jsme dostali dva góly, za chvíli to otočili na 5-4 a od té doby už jsme byli v křeči. Přesilovek, měli jsme jich opravdu dost, ale nevyužili jsme toho a myslím si, že asi zaslouženě vyhráme. No. Všechny týmy hlavně většinou dělají prostě ty body doma. No. A proto o to víc to mrzí, že dneska jsme to prostě neudělali. Za týden jedem do Vrchlabí, obrovský plac, důrazný tým, nevyhovuje nám to. Takže prostě tam budeme muset zabrat, ale bude to ohromně těžký. A těžký mají v úvodu sezóny Jablonečtí Vlci také los soutěže. Po domácím startu je nyní čekají dva duely na kluzištích soupeřů. Zmíněný zápas ve Vrchlabí a po něm ještě také v Bílině. Na domácím stadionu je budou moci fanoušci povzbudit zase až 8. října v souboji s hokejisty Žďáru nad Sázavou. Jan Štol, televize RTM. Zprávy televize RTM končí, vážení diváci. Věřím, že si na nás najdete čas i příště. Pěkný den.